Takže čau lidi, já vás vítám u mého 11. videa ze Surf. Jdeme na to. A chtěl bych poděkovat Donutovi za to, že mě dal like a napsal mi něco do komentů. Díky, Donuta. Jetpack. Ach jo, to je tak pomalá hra. Jetpack! Formula tam projela. Ne. Ještě mám jedno kolo. Nebo kolik jich chcete vy. Ne.
Jo, tahle hra spíš bude o hraní než o komentování, takže kdybych nemluvil, tak to je prostě, když to hraju. No a ty vá. Ne, já jsem chtěl na ty vlaky nahoru. Takže já si to stop. Už jsem zpátky. Jsem zpátky, lidi. Ne. Ach jo, takový barikády. Botičky. Už tady dlouho nebyl jetpack.
Jetpack. No. Já to fakt překonám, to své skóre. Dneska jsem to chtěl natočit, abyste se na to podívali, jak to překonávám. To už je rychlý strašně, ach jo. Já to nedám. Ne. Takže já už bych to tady ukončil, takže čau.